že kanárek pro pohon dvoučlánkem musel mít tady do toho vrtulového kuželu upravené vrtulové listy z větší, byla s tím hrozná práce. Navíc tady při jedné malé srážce jsem jeden vrtulový list zlomil, další se mi nepovedli tak, jak jsem chtěl, čili jsem promrhal 400 na vrtulových listech Aeronaut. Nakonec jsem to prostě dvoučlánek hodil pod postel. Dal jsem tam originální vrtulové listy, které k tomu kuželu patří. Takže je to vlastně nejmenší vrtulový kužel, nejmenší sklopka, co Graupner dělá z listy 4,7 na 2,3 palce, prostě zhruba 5 na 2,5 palce. Jo. To je fakt malinká vrtulka. Ten motor, co tam je teda 16-gramový Hextronic, který točí 1700 otáček na volt a je určený pro pohon dvoučlánkem. Ale když se tam dá malá vrtule, tak se klíďo-píďo využívá i pro opatrný pohon tříčlánkem. Takže já tam mám malinký tříčláneček teď. Původně tam byl dvoučlánek 800 mAh a teď je tam tříčlánek 360 mAh. Tenhle tříčláneček je asi o 20 gramů lehčí než ten dvoučlánek, co tam byl, takže je to i lehčí. Mohlo by to být ve špici trochu těžší, co jsem vyřešil tak, že jsem na Hobby City zakoupil nějaké nanoteky, tuším 480 mAh, tříčlánečky 480 mAh, s těma to bude o 10 gramů těžší v čumáku a podle mého názoru to bude akorát. Jo, takže Canary s 3S pohonem, Graupner sklopka 4,7 na 2,3, tříčlánek 360 mAh a motor Hextronic 16 gramů. Tento pohon má asi 30 W, motor bere asi 3 ampéry, necelé 3 ampéry, 2,9 ampéry při plně nabitém akumulátoru. To znamená, že má necelých 30 W. To nám při hmotnosti kanárka, který teď má letovku nějakých 299 gramů, vychází zhruba 100 W na kilo. To znamená, že by to mělo lítat, pokud se nám veškerý příkon nemění v teplo, což nemění. A že to taky nebude žádná stíhačka, ale vidíte, podle mého názoru je to furt lepší než ty dvoučlánky. Je trochu větrno, zvedá se vítr, teď už budou fakt na takové 3 metry, ale o to bude veselější. Jinak je to podvečer. Samozřejmě to nosí ve sluníčku a když ho letím od sluníčka, tak to jde dolů jak šutr. Kanárek tady s tou baterií 360 mAh, pokud vybiju asi 300 mAh, tak má energii na asi 6 až 8 minutových výtahů nahoru. Ta minuta stačí na to, aby se dostal i bez termiky, aby se dostal tak na hranici takové té rozumné viditelnosti. Ne, že by to nešlo ještě výš, ale nechci ho moc drtit. V podvečerním podnebí se dají na těch, v úplném oleji se dají na těch 6-7 výtahů nahoru dělat tak 25-30 minutové lety. Na to sice v tomhle počasí není taková pohodička jak podvečer, ale je to teda mnohem větší zábava. There's moving in the distance.
Nalítali jsme na 7 minut motorového letu, 35 minut celkem. Což v tomhle počasí jde. Tak jo, dal jsem druhou baterku, propustím kameramana a já si to budu ještě chvilku lítat.